Tak opět vás tady vítám u mě na pitevně. Takže dneska máme spousty práce, takže se vrhneme na to nejpříjemnější, což bude rozbalení tady toho balíku. Já jsem na to jenom nahlédl. A je to donate, to znamená, je to dar od jednoho z mojich fanoušků, pan Ivo. Doufám, že se nebude zlobit, že jsem ho takhle aspoň jménem oslovil, kterému samozřejmě předem děkuju. No a my se můžeme podívat, co mě to teda přišlo. Darovanému koňovi na zuby nehleď, ale já se rád podívám a pak se hned vrhneme na nějakou opravičku. Takže se pohodlně usaďte, nalejte si kávičku, čajíček, vínečko, pivečko, slivovičku, co je libo. A začínáme pitvat. Tak já jdu rozpitvat ten donate, co mi přišel. Takže měla by tam být nějaká CB stanice, tak uvidíme. Jo, takže papíru je tady dost. Každopádně, jo, tady máme zřejmě schéma zapojení. Zde máme CB stanici, což je Alan Midland, což je celkem solidní značka a vypadá hlavně, že je v pěkném fyzickém stavu. Jo, v elektronickém stavu, jakém je, nevíme, ale ve fyzickém stavu je pěkná. Jo, je celkem pěkňučka. Jo, tady je dírka, ale to se dělalo pro kontrolku, pro selektivní volbu, jo, což samozřejmě bývá. No a tady vidím, že ještě to pokračuje ten dárek nějakýma dalšíma součástkama. Takže my do toho nahlédneme, jo, co tam máme. Tady máme nějaké rezistory, jo, každopádně rezistory se hodí, jo. Je tady 100 kusů, 1 ohm, jo, rezistorů, takže 1 ohmové rezistory, výborně. Já je určitě postupem času zpracuju a tady to vypadá na nějaké dobové záležitosti. Takže já to zkusím z větší části vytáhnout tady na ruku a my mrkneme, co je to za poklad. Co je to za poklad? No, tak to jsou ruské tranzistory, vidím. Tady jsou dokonce tranzistory Tesla, jo, takže ale to nejsou křemíkové, ale germániové, jo. Takže to je super, no, to je z dávných časů, jo, tady nějaká sbírka, jo, tady taky, jo, klasický tranzistor 155NU70, jo, takže to mělo 3 nožičky vedle sebe, jak vidno, jo, takže tam to bylo ještě v tu dobu jinak, jo, a takhle vypadaly zenerky, jo, takhle vypadaly zenerovy diody dřív, jo, takže takové obří, jo, 6NZ70. Krásně skleněné v kovovém provedení, takže se odchladili nádherně. Jo, to je taková vzpomínka na leta minulá. A tady už máme něco modernějšího. Jo, to už najdeme v Tesla zařízeních, jo, z 90. nebo z 80. let. Takže já to tady nasypu zpátky. Tím se prohrabkáme až po Slézíně. Jo, samozřejmě děkuju. Jo, děkuju, pane Ivo. Vážím si každého daru, jo, a určitě s ním naložím, jak nejlíp dovedu. Takže na staničku se můžeme potom podívat, v jakém je stavu, jestli funguje a tak dále. Ale v první řadě se budu věnovat primárně tomu, co jsem přišel dělat, a to znamená nějaká ta pitvička. Takže něco si rozpitváme a pitvat budeme zde. Tohle se bude dneska pitvat, jo. Co to máme? Co mi to tady hučí? Počítač mi tady hučí. Máme to nějakou krabičku. A vysílačka mi tady hučí. Máme to nějakou krabičku 12 V, maximálně 15 A. A měla by to být řídící jednotka z nějakého dětského autíčka. Takže předpokládám, že ve vnitřku budou nějaké MOSFETy a ty budou řídit jednotlivé motory. Jo? Což bude tady jeden motor, druhý motor, třetí motor, jo. Jo, jeden bude asi zatáčení, jeden bude pohon a jeden bude pohon na opačnou stranu. Nevím, to si jenom tak tipuju. Takže my si to rozebéřeme a vrhneme se na to. Schutí do toho, prdlačky je hotovo, jak já říkám. Takže uvidíme, co tam uvidíme. Jo, ono většinou ty autíčka dětské umírají na to, že to jezdí ve vodě, v blatě. Jo, a nějak se to neošetřuje, negarážuje, stojí to někde v kůtě na dvoře a většinu tam něco vykoroduje. Jo, že tam upadne drát, nebo jo, prostě něco sežere koroze a podobně.
tak uvidíme, jestli toto bude ten samý případ, anebo jestli to bude nějaká ojedinělá výjimka. Takže doufejme, že to bude brnkačka a že budeme mít teda dost času na ostatní věci. Jo, mám tady ještě nějaké, to už nebudu asi točit, nějaké věci, které už jste do kolečka viděli, furt mi to tady chodí dokola. Ale něco, co jsme neviděli, si určitě ještě natočíme, jo, a uvidíme. Takže teď jsme o tom mluvili, že? Jo, vypadá to asi tak, no. Tak to nějak bylo garážované. Takže tady to vypadá asi tak nějak zakorodovaně. Takže my si tady ty korodátory změříme za korodovance. Tady není izolační podložka, což je blbě. Zrovna na tom, kde je pouzdro izolované, byla izolační podložka a na tom, kde pouzdro izolované není, izolační podložka nebyla. Což může být jeden zrovna z problémů. Jo, mimo jiné. Jo, takže mohlo to být klidně způsobené tím, protože jo, vlastně, teď když se na to dívám, takhle to bylo. Tady byla izolační podložka, tady je izolované pouzdro na tomto tranzistoru a tady na tom není a tam izolační podložka nebyla. Takže mělo by to být opačně. Jo, tak uvidíme. No, pěkně, tady na to pěkně pokračuje ta koroze. Takže to je takový zapraseneček, zežráneček. No, tady je to jenom zaprasené. Tady už máme lišaj. Lišaj. Tady už nám to žere rezistor. Už nám to požírá součástky. To je blbé. Jo, takže my budeme muset všechno očistit v první řadě. Tady je už ta koroze pod tím relátkem určitě. Pod tím relátkem je koroze. To budeme muset asi možná vytáhnout to relé, vyčistit to a vrátit ho tam. To by bylo asi nejrozumnější. Tak pojďme, hurá. Budeme popíjat, dáme si lahvinku, ale dáme si prdlačku. Lahvinku si nedáme, možná si doma dáme frťana, až přijdeme. Jednoho zdravotního, nějaké dobré slivovičky. Takže mám tam výbornou slivovičku od Mirečka z Lidečka. Od Mirečka z Lidečka, výborná slivovička. To se rýmuje, od Mirečka z Lidečka, výborná slivovička. Miro, máš ho výbornou. Jo, takže já si myslím, že mám také dobrou, ale ty ho máš výbornou. Ta tvoje mě také chutná. Takže, protože Mireček z Lidečka dělá třešňovicu a ta je výborná. To je takový lék, dá se říct. To se velice dobře pije. Takže tak, no. Akorát, že si musíte pozvat nějakého Míru dom, abyste pili z Míru. Jináč je to v perdeli, pane Hrábě. Takže tak, no. To se v týdnu provozovat nedá, když chodíte do práce, tady ten sport. Takže já zcela ojediněle výjimečně zabiju bacila, takže já mám tu spotřebu minimální. Já bych řekl, že mě půl litr na rok vystačí. Jo, já jako nejsou takový hráč, který by to zrovna ocenil, takže mě, jestli někdo dá donate radiostanicu, tady, jak mě dneska pán poslal, anebo flašku slivovice, tak já si radši vyberu ten donate v podobě té radiostanice. Jo, takže radiostanice je moje hobby, jo, a vlastně to jsem původně vlastně spravoval jako primárně, jo, že jsem se moc nijak jinak žádným opravám nevěnoval. Víceméně radiostanice jsem dělal, však odkaz na Rajče web mám na YouTube, tak to tam určitě můžete dohledat pod mojím obrázkem. Tak se můžete podívat na Rajče, kde mám starší fotky, co jsem dělal dřív, než vlastně jsem spustil tady ten YouTube kanál. No a koníček je od toho, aby se člověk tím zabavil. Jo, takže mě baví samozřejmě částečně i tady toto, jo, nebo částečně baví mě to, nemohl bych to dělat, kdyby mě to nebavilo. Jo, takže prostě musí vás to bavit, jo. Hlavně když dělám něco pro sebe, jo, nějaké věci, jo, nebo když člověk prostě experimentuje, že zkouší nějaké nové měřáky, nějaké nové věci, prostě je to fajn, jo. Takže uvidíme, no, co čas přinese. Uvidíme, co čas přinese. To tady zevrubně očistím. No, to vypadá špatně, jo. Ale to role asi vytáhneme tady toto. To budeme asi muset vytáhnout. To tak vypadá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kontaktů. To mám radost. No nevadí, první si to poměřáme.
A pak budeme vytahovat něco. Jo, takže první poměřat. První si to oměříme trošičku. A zjistíme, jestli pak a zdali pak vůbec. No, takže pojďme. Takže uvidíme, lidé dobří. Šup. A jsem přemýšlel, že dáme nějaký tady streameček, jakože přímo z dílny, jo, já bych mohl tady vlastně jet přes 5G síť, jo, 5G síť tady mám, jo, data mám neomezené, takže možná by to zvládalo, ale nevím, jak by to fungovalo, první si to budu muset samozřejmě vyzkoušet a pak bychom mohli jet online. Teď zatím to budete mít ze záznamu, bohužel, no, takže, ale já myslím, že když doteď to nevadilo, tak to nebude vadit ani dál. A tady hned první pacient mě vykazuje 0-0 nic. Vidíte to? A ještě piščí. Jak je to možné? A to já jsem měřil co? To já jsem měřil gate a source. Aha. Tady ta dioda co? Zkusíme opačně. Aha. Tak toto je velmi podezřelé. Tak zkusíme tohoto pacienta. Tady to vypadá, že ta dioda ukazuje, jo, mezi drain a source, co bývá. Jo, už je tam větší. No, takže toto vypadá, že je v pohodě, ale za to toto, to si musíme vyletovat. Já to vyletuju a my si ho pozrieme zblízka. Vrytme diska zblízka. Tak, pojďme, lidé dobří. A vyletujeme ho stylem bakula, jo? Takže dívajte se, jak se vyletovává transistor, takový MOSFET, jo? A mě stejně budete hejtit, a i když se opravím, to je jedno úplně, mě to nevadí, když mě někdo hejtí, tak mě hejtěte, no, já někde něco napíšu a místo toho, jestli je to dobře zapojené nebo blbě, tak mě napíšete, že tam je tvrdé I. Tak je, no, tak se neposeru. Co jako, mě na tom I vůbec nesejde, mě sejde na tom, jestli to šlo spravit nebo ne. Takže tady řeknete transistor a někdo vám řekne, ale to není transistor, to je MOSFET, jo, a tak dále. Takže takové drobné niance už mě nemůžou vůbec rozhodit. Takže to já si z toho prdlačky dělám, tak mě to stejně nevadí. Jo, takže a tady já potřebuji obrovský výkon. Jo, já potřebuji obrovský výkon. Tak když potřebuješ obrovský výkon, Ogare, tož si vem tu silnější dcerku. Tady máme dcerečku silnější, ještě krapet. Takže my si vezmeme tady tu silnější dcerečku. Vezmeme si to tady do paprček. A styl bakula. To znamená, dáte tam cín přes všechny tři nohy. Jo? A potom ten zůbeček tam normálně vykývete. Viděli jste to? Tak jsem s tím vykýval. Takže je to venku, tady máme sice bakulu, styl bakula, ale bakula se dá odsát, kdežto transistor neodsajete. Takže jo, a když to je letované takhle, že je zahnutý vlastně, a blbě by se to, jo, tou odpájecí stanicí dělalo, no tak styl bakula, ne? To pořád funguje, starý dobrý styl. Takže jo, vidíme, že otvory, takže odsáváme sestři, očistíme a jsme připraveni na další akci. Zrovna vyhodíme to relátko, teda když už to tady mám takhle. Když už to tady takhle máme, tak to zrovna vyšoupneme. Takže my si tam popřidáváme první kvalitní cín, protože to bude zase nějakým hliníkem přiletované a nejde to pak odletovat. Takže já si to vždycky trošku říznu. Dělám si takový řezáček, když to jde. No, vůbec se to nechce ani chytat na to. Ani Máňu, ani Vlastu. Takže budem rádi, když to s tam nějak odsajem. No, to je katastrofa. Prostě to je blbý cín, ještě je zakorodovaný. Takže souhra okolností. Zhoda náhod, nehod. Takže tak, no. Dobrá tedy a zkusíme nepodléhat panice a nějakým způsobem to s tama odletovat. Uvidíme, jestli se nám to podaří.
aniž bychom zničili plošný spoj anebo jeho zbytek, protože tady, jak vidno, nevím, jestli je to vidno, ale tady, jak vidno, už ten tištěný spoj se mně zdá nepovolil, je to dobré. To se mně jenom něco zdálo škaredého. Povolil, nezdálo. Dívejte se, vidíte to tam, tu barvu, ten lak, jak se nám to tady vlastně odlakovává, tady. Jo, moment, netřepat. To je fachman, panečku. Netřepat, vidíte to, jak je to zakorodované? No, to tady vlastně, ta světlá část je, jo, už odlakovaná, aj tady. Jo, to jde vidět, jak je to světlé, tak to tam je drží. Takže to budeme muset co? To budeme muset zalakovat, protože to co? Vůbec nedrží. Kohoze, to je špatenka toto. Toto by nemělo tak fungovat. No, a to je ono, no. To je, když se to parkuje venku. Když se to dětské vozítko parkuje venku, no. Takže to nevydrží tolik, co auto. Také to zhnije. No, nevadí. nevadí. My pokračujeme. Škoda, že nemám doma ještě ten zelený lak. Ten by byl na to úplně ideální. No, nicméně. A třeba zítra třeba přijde v zásilce. Tím by se to krásně přelakovalo tím zeleným a UVčkem vytvrdilo. Takže, ale já nějaký určitě najdu i zelený, akorát nebude UV, tak to prostě necháme zaschnout. Takže uvidíme. Nějak to dopadne, ne? Takže maximálně to můžeme spravit a nahoru to nepoletí a dole to najdeme. Takže šupky, dubky. Dobrá, pane Pávek. Nějak se to moc nechce. Už je to zdegenerované, ten cín, hodně blbé, no. A jestli je to ještě prokov na druhou stranu, jakože to vypadá, že to jsou prokovy, tak se to velice blbě, jo, když je to tak zakorodované, bude stama dostávat. No, to jsou prokovy, to je oboustranný tištěný spoj. Takže to bude velice nešťastné. To bude nešťastná událost. No, to budeme muset nějak ještě vymyslet. Ale ako, pánko. Tam právě z druhé strany, kde to relátko je už vlastně vykorodované, tak to těžko dostaneme ten cín, ten suchý takový, skrz tu dírku vlastně kolem té nožičky sem. Jo, to velice těžko se bude odsávat. Nevím, no. No jak to budeme muset prostě udělat, aby jsme to udělali. Nic není jednoduché. No. Takže, pokud jste pravák a máte zlámanou pravou ruku, tak není jednoduché se ani vysrat. Kdo vám utře prdel. Takže, musíme bojovat. Život je boj. A tato deska je taky boj. Takže nevím. Zdali pak, jestli vůbec. Musíme postupovat postupnými kroky stále dále do vozu. Takže zkusíme si tam něco vrazit, takový šroubováček. A zkusíme to postupně otevírat. To je taky jedna z metod. Vezmeme si cín, pocínujeme si tady ty nožky a budeme zkoušet postupně, jestli to nepovolí. Nepovolí ani Máňu, ani Vlastu. To je špatenka. Tudy cesta nevede, takže ještě nám zbývá nahřít to celé, ale to si nejsou jistý, jestli to prohřejem natolik, že to vyndáme. Takže to musíme vyzkoušet. Dáme to do svěráčku a ve svěráčku to nahřejeme a zkusíme to vyndat. No,
Takže pojď. Tak, přátelé, příznivci, donátoři, sledovači, youtubeři, všichni zde přítomní u videa ještě. Už jsem to s tama vyrval. To byl ale vyrval. Nakonec, horko vzduch ještě dochlazuje, ale ten mě nepomohl. Nakonec jsem to vyřešil styl Bakula. Jo, takže vzal jsem si tu 125. Stará dobrá 125. A styl Bakula zabral. Jo, tady jak je moc těch nožiček u sebe, tam jsem hodil styl Bakula. A mělo to účinek 100%. Takže ono to není úplně marné. Jakože odsamcať, podsamcať. A vždycky všecko nejde tak, jak by si člověk představoval. Ale chce to trpělivost a chce to vydržať. Vydržať, vydržaj, pionier. Takže my si odsajeme, sestro, odsáváme a uvidíme. Uvidíme po odsátí, mi to tady hodně hapruje. Bych si to potřeboval podložit něčím, třeba tady tím relátkem, aby mě to tak nehaprovalo, když odsávám. Já nerad, když odsávám, aby mě to haprovalo. Potřebuji odsávat, tak odsávám, ne? Takže uvidíme, no. Třeba se nám to podaří zprovoznit. Ale to se dozvíme až za moment, až to tady poocávám všechno. Stará dobrá ocávačka ruční. Jako máme tu plně automatickou, ale tady na ty prokovy je to prostě složitější s těma prokovama. Už to není taková prnkačka, jak když to je z jedné strany ten tišťák. Tady už prostě si to s váma hraje ten cín na schovku. Vy to z jedné strany odletujete a na druhé straně to zostane. No, udělali jsme, co jsme mohli. To, co skorodovalo, skorodovalo, co neskorodovalo, to teďka, tady je tisíce chuliček cínu. To je tak ideální na nějaký zkrat. Já mám opačně podložku, dívejte se na to. Takže co? Takže my si to všechno pozbíráme. Úplně jakože všecko. Si tady to musíme změřit, ten polovodič. Pozbíříme. Podložku si dáme tak, jak ho máme mět. Vidíte to? Tady něco šlusnulo. To je šlus. Tam něco šluslo. Ale to se stává. A i v lepších rodinách. A i u mě na pitevně se to stává. Takže nevěřili byste, kolikrát mě něco šluslo. To byl krásný výbuch toto. Nádherný výbuch. Já jsem tady zapomněl šroubek a položil jsem na to zapnutý spínaný zdroj. A to byl takový krásný ohňostroj. Jo, odprásklo to, kde co mohlo. Takže my to tady zkusíme počistit. Tady už odpadává tišťák. Úplně stejně jak z druhé strany. Prostě je odkorodovaný. Jo, no. To se olupuje prostě ten lak. Jo, a tak to začíná pracovat ta koroze, že první mezi tu mědí a tím lakem se vytvoří nějaký mikrofilm, který to zlikviduje. A potom je to v perdeli, pane Hrábě. Tak, podívám se na tu desku. V rytmu diska zblízka. No. Jedna strana by byla. Ještě druhou trošku. Trošku opraceme. To je jak je tel. Je to jak je tel. Tišťák už má nejlepší za sebou, no. Ta olopující se barva tam taky nepřidá. No, něco s tím zkusíme vymyslet, aby autíčko ještě autíčkovalo. Přece nemůžeme dětskám zkazit radost. Musíme to nějak dát dokupy. No, je to nemilé, Emile. S tadyma to není tak hrozné, jak z toho spodu. Z toho spodu je to prostě tady. To je vidět na tom plechu, jo? Jak to bylo zežraté. No. Takže my si vezmeme tady dědáčka a dáme si tam toho, co to máme vůbec. Aby to nebyl nějaký stabilizátor, že? Aby jsme tam rvali marně. Tak to ani nevidím, co to je.
Co to je? 3606. Tak je to něco 3606, tak podíváme se, co to je. A je to. Je to NMOS. MOSFETík je to a je v pořádku, pane Pávek. Takže toho tam můžeme vrátit. Což jsme v pohodě. Jsme s tím v pohodě. Jak říká Murphy, je to v OK. V OK jsem byl nakupovat. No, ale už je to nějaký pátek. Takže lupneme si to bližejc. Ať z toho něco máte. Já to budu poslouchat tu písničku jenom na ucho, protože mě to pípá, doufám. Exitus, výborně, takže zkusíme si tady diodku 0096. 0096. Tady nám něco nehraje s tou diodou. Že by byla paralelně k vynutí tohoto trafa. To může být. My si to zkusíme. Tady je vynutí trafa. A zkusíme si na jednu tu diodu. Jo. Jo. Vidíte to? Je tam nula. Takže tahle dioda je paralelně s vynutím toho relátka. Jo. Takže to je v pohodě. To my jsme s tím v pohodě. Tak tady je další. Tady, kde jsem to viděl. Tuna. Takže to vypadá v pohodě. Tady je nulový odpor. Tam je opravdu nulový odpor. Tady máme nějaký stabilizáček a tady je, myslím, diodka malá. Jo, 0,5 úbytek. Takže to je diodka. No. Uvidíme, tady jsou dva tranzistory, nějaké pidi. Tento je v pořádku. Tento je taky v pořádku. 0,6 V úbytek. Takže 511, tady ten odpor, co nám to požíralo, tak zkusíme si ho změřit. Takže 511, to by mělo být 5, 0 a 1, takže 500 ohmů asi. Jo, 500 ohmů. Má ho tam. No, takže tady máme napsané F1, jakože pojistka. Vypadá to jak varistor, ale je to pojistka. Takže tam bude asi pravděpodobně 0,07, ano, takže tam je to. Tam je to v řádku. No a tady nevidím další problém, co by tady mohl nastat. Takže uvidíme, no. Uvidíme. Možná problém byl v tom, že na tom plechu byl ten tranzistor, který je tady vodivý, a ten, který jo, je v plastovém pouze zaplastovaný, tak ten měl podložku. Tam mohl být problém. Tam mohl být celý problém. Takže my si to co? My si to asi zalakujeme, ještě zkusíme to relátko, co jsem vytáhl, ale tam si myslím, že u tak velikých relátek a na tak veliký proud asi problém nebude. 40 ampér, jo? Tak pochybuju, že by tam byly opálené z toho autíčka pro děti kontakty na 40 ampérovém. Jo, tady už jsou úplně ty nožičky, jo, vidět, jak to je prostě zelené, zakorodované. To budeme muset trošičku tady potáhnout asi jehlovým pilničkem, jo, a očistit. Protože se mi to vůbec nelíbí, vůbec se mi nelíbíte. Tak, vezmeme si napájecí kabely, dáme si je do zdroje. Relátko máme na 12 V, dáme si tam 12 V. Voltage 12, šupito presto. Máme, dáme si tam nějaký proud, ať máme proud. A no tak nám to krásně klapotá. Ale my potřebujeme zjistit, jestli nám to i také funguje, ne? No, jestli nám to klapotá.
Takže já si tady použiju s dovolením od toho zajícometru ty káblíky. Pane zajíc, s dovolením. Takže dáme zde a zde. Dáme si tam peep tester. Zkusíme, kde to je propojené, takže se nám to propojuje asi zřejmě bych řekl takhle. Asi takhle se to bude nějak propojovat možná. Uvidíme. Takhle ne, takhle ne, takhle ne, takhle, že by takhle, všechno je propojené. Všechno je propojené se vším, akorát tyhle dva třeba nejsou propojené. Takže my uvidíme, jestli třeba tady se to propojuje. Krásně. Takže faščí, relátko faščí. Tam bude problém v té podložce. Někdo se do toho díval a jak se tam podíval, tak tam byly určitě dvě podložky a ta na tom tranzistoru, který je spojený s tímto, odpadla a tím pádem, jak tady je šroubek někde do kostry, to znamená vlastně je to přizemnil někde na kostru, tak to přizemnil, takže to nejede. Takže tam bude celý problém. Bude celý problém. Tak my si to zkusíme, jestli teda nevím, jestli to bude fungovat. Zalakovat. Pane lakírník, budeme lakovat. Jestli pak vy mě nelakujete. No, je to takový inčí odstín, ale já si myslím, že nám to splní účel úplně v pohodě. Jo, takže my to budeme muset nechat zaschnout a potom to tam zaletovat. Zaletu. Tak. To tady přetřu ještě dál, páč nejsem si jistý, jestli by se to neodloupalo, tak to tady radši popřetírám tak nějak na prasáka. Nemáme, UV lak ještě nepřišel. Máme, ale ten je takový škaredý, bílý, jakýsi taková vyblutá barva. Tady tento, až bude UVčkový, tak bude úplně topovka. No, tady to necháme tak, tady je to dobré, ty cestičky. No, tady radši ještě ten kraj, tady je taková tenká cestička, tak to tady radši přilakuju. Radši to tu zalakuju. Takhle. Takhle a takhle. A tady my si to taky přilakujeme jemně. Jo, tak aby byli všichni spokojení, hlavně já. Tak uvidíme. No, nebudu to lakovat až do samého nitra spoje, abych to ještě zaletoval. A já si myslím, že dobré, že to je výborné. Takže já vám to ukážu, si tady zadělám lak. Já jsem jak lakírník natírač. Dělejte se, jak já jsem to tady krásně zalakovala. Šikovný ogara, že? Ty krásný zelený lak. Je to přelakované. Smrdí to tady jak v lakovně, ale je to přelakované. Zeleným lakem. To je zelený metalický lak. To jsem měl na zatírání teček na autě kdysi. Jo, takže, ale to už jsem měl jiné autíčko, než máme. Terasky, hej. Dobré, nechám to zaschnout ten lak, on za chviličku zaschne. No a nabušíme to zpátky a budeme se modlit. Takže já jsem na žádnou zjevnou viditelnou chybu nepřišel. Jo, tady ty MOSFETy jsou dobré, diody jsou dobré, integrované obvody na pohled vypadají dobře, tady ty tranzistory jsem změřil, tady nevím, co to je za přizdi sráče, ještě tam jeden jakýsi zůstal, ale to bude asi stabilizátor. Páme se na to, děcka. To bude zřejmě stabilizátor, co to je, 7,8, ne 7,5, to tam špatně vidím. No, tam je napsané U3, to znamená integrovaný obvod, takže do toho my se pouštět nebudem. To bude stabilizátor pro napájení těch obvodů. To bude z 12 V určitě
když je tam 7,5, 31 3V bez tak. Ale my si pak můžeme změřit, tady je 16 MHz krystal, jestli nám to fascí, když tam přivedeme napětí. Páč si myslím, že tady bude přívod napětí. Tady k tutok. No podíváme se, co to je za obvod tady. A podle toho to vyhodnotíme. Jo, a tady je plus minus. Takže tady, když přivedeme plus minus, tak plus minus by nám to mělo 16 MHz hodit, když to bude kmitat. Jo, tady vidíte plus minus. A tady my si zjistíme, co to je za obvod ještě, protože ten má tady vyústění sem na tyto dva drátky. Nevím, jestli to nebude nějaký NF zesilovač na nějaké troubítko na tom vozítku. A tady by nám to mělo faščit. Takže já jdu teďka to nechat chvilku zaschnout. Mezi tím bobrousím kontakty toho relátka, ať ho tam můžem krásně šupnout do těch dírek a prokovit to. A uvidíme, no. Můžeme se podívat na ten donejtík. Já tady trošku poklidím a hned se zase přihlásím, jak to bude zaschlé. No, takže čas kvapí. Pojďme na to. Pojďme na to, Renato. Zkusíme to tam, trošku jsem to očistila. Zkusíme to tam narvati a zaletovati. A uvidíme, jestli to tam půjde. A za pomocí jednoduchého násilí jsem to dostal do desky. Takže mi to co? My to tam pěkně přifaříme. Že to zaletujeme. Děláme tam krásné kapičky cínu a procínujeme to až na druhou stranu. Vypadá to modře, vypadá to dobře. Dobře. Takže já to krásně procínuju. A budu věřit, že jsem pro to udělal maximum, aby děti byly spokojené a radosti měly dosti. Dneska mě to jde. Mám sice ruky zarýpané od toho laku a od všeckého, co tady mám v dílně asi, ale to nevadí. My se s tím poperem. Co mě to tady bzučí? Toto mě tady bzučí. Já si říkám, co to tu bzučí. No, takže foukneme tam zpátky ten mosfetík. Půjde, ale půjde. Je tam. Ten také pěkně přiletírujeme. Na krásné bakule cínu. Se to krásně rozleje, proleje. A ono jde vidět, jak se to vcucne část toho cínu na druhou stranu. Když tam jsou ty prokovy. Jo, že já tam musím vždycky trošku přidat. Takže tady by možná bylo dobré ještě to potom přelakovat. Jo. Takže uvidíme, no. No čistit je to zbytečné. Jsem to teď nalakoval a teď, kdybych to čistil, tak to zase tím izopropyl alkoholem očistím ten lak. Takže teď to určitě nebudu od té kalafuny očišťovat do toho autíčka. To uznáte za vhodné, že asi to nebude vhodné. Tady ten polovodič, který je v plastovém pouzdře, ten ponecháme na holotu. A tady my si dáme podložku, ale nějakou, která 100% tam zůstane. To znamená, my ju tam přilepetíme a bude klid. Přilepetíme to tu lepící pastu, tepelnou. Tepelnou lepící pastu to přilepíme. Takže něco tam jdeme přilepit. Uvidíme co. Něco tam přilepíme. To je pásek, co? To je pjásek. Tak z toho pjásku já si tady ustřihnu. Aby to bylo dostatečně veliké, pač kdybych tam dal tohle, to původní, tak nemusím úplně přesně vycentrovat tu dírku a mohlo by se nám to dotknout. No a tady žádná dírka ani nebude, takže mi to... Tak, zase mě tady někdo telefonoval, ale to nevadí, to byl kamarád. To byl kamarád Jirka. A my teď tady dáme kousek té chladicí pasty, která samozřejmě funguje zároveň jako lepidelko a přilepetíme to tam, tady tohle. Jo, a má to tam krásně
Krouživými pohyby vmasírujeme lepící pastu mezi podložku a polovodič. A když vznikne symbióza mezi polovodičem a izolační podložkou, přestaneme masírovat a složíme to. Prdlačky, ještě si to zkusíme zapojit. Pak si musím očistit podložku. Tady ten výbuch nevypadá vůbec dobře na videu, jo? Ale to už teď nezachráním. Prostě tady mám výbuch. Takže jo, dějí se i takové věci. I mně se dějí takové věci. Jo, takže vezmeme si hadérku. Handru. Zkusíme si tady nalét trošičku a zkusíme ten výbuch zamaskovat. Že bychom ho sama jakože trošku odmaskovali ten výbuch. Vidíte? Nic tam nebylo v životě. V životě nic neviděli, neslyšeli, ani babičku jsem nečetl. Tak, a terazky, hej, my si vezmeme 12 V, dáme si tam omezeníčko a připojíme si to tunak. Tunak si to připojíme a zjistíme, jestli nám vůbec něco dýchá, protože tady z toho obslužného konektoru není připojené nic, takže možná nic neuvidíme. Jo, poněvadž vrátíme tady na zajícometr kabely, dáme si ho zpátky na poličku, kde máme poličku vítězů, protože to je vítěz, ten měří úplně suprově, zaječník, a my si vezmeme měřící vodiče, tak. A jdeme na ten stabilizátor. Jestli na něm nebude napětí, tak je zbytečné cokoliv dál tady podnikat. Jako podnikavec. A na něm je prd. Takže my nevyzkoušáme nic, protože tady nikde žádné napětí široko daleko není. To se spouští někde tady. Jo, tady my vidíme, jo, popsané jednotlivé vývody H, L, S, F, S, B, ZEM, NC, VDO, V+. Jo? Takže tady bude maximálně V+, na tom konektoru, a OB2 bude OB2 ZEM. Což sedí, tam je těch 12 V. Jo? Takže ale my nemáme zbytek, aby jsme to vyzkoušeli. Bohužel. A já se nebudu pouštět do žádných větších akcí, když nevím, jak je to zapojené, abych tomu neublížila ještě víc. Tak my to můžeme tady to očistit. Takže uno momento, střih. No a jsme zpátky. Jsme zpátky do pohádky. Žádné pití, při práci nepijem. A plech, pléšek jsem trošku očistil. Jo, toto je zadní strana, tu jsem nečistil teda. Ale tady, kde to potřebujeme, jsem to očistil. Takže tady je ještě, no to tam byl jenom takový marný povlak. Tak, terazky, hej. Čisté, u mě dobrý, tak to tam narvem, nějak, tak toto tam bylo. A toto tam nějak takto, toto je druhá strana, takže nějak takto to tam bylo. Ludé dobří, vidíte to? Je to tam. Tak uvidíme, no. Takže to jsem dostal takový melouch v práci dneska od spolupracovníka. No říkám, davaj, podíveme, no. Tak snad to byla ta podložka. Protože jinak jsem nedefinoval žádnou jinou závadu. Páč. Samotné to nespustím. A co já, že? Když jsem měl jenom tady možnost poměřit, co jsem změřil a vidět, co jsem viděl. Takže dál už já nic. Dál už on bude muset parkovat hlavně někde v suchu. No uvidíme, no. Jestli se mu to rozjede nebo ne. To potom dá vědět. Takže možná tam byl zakopaný pes v té podložce. Takže udělali jsme, co jsme mohli,
A i čo jsme nemohli. A terazky, hej, přišel ten správný čas. Co? Vyčistit si to. Protože už co? Mňa to sere. Takže než se vrhneme na ten donate, tak já si tady trošičku počistím podložčičku. Dám si všecko bokem. Všecko bokem, použijeme líh, dáme si tady trochu lihu, ne do trumpety, ale na podložku a trošku si to přemáchneme tady, tu podložku, malinko, aspoň co půjde, a co nepůjde, no. Takže tak, lidé, dobří, nachystaný.